312. Neslyšíme žádné francouzské příznivce Medana Messier, ale, ale. Čistou jízdu. No a je to tak, vážení přátelé, prozatím první místo pro francouzského borce. 111.05. Takže slovinský reprezentant Jure Lemarcič. Stantovní číslo 4. Nazbíral za jednu branku 50 trestných vteřin. Každopádně bude se asi snažit být v konečném součtu lepší než jeho krajan.